Žabinec. Ježíš. Ale výborný žabinec. Žabí voda, ale opravdu, opravdu vynikající. Jinak jsou to Amina, koho by to zajímalo. Nevím, jestli EAčka, nebo normální nějaký prostě aminokyseliny spektrum. To nechme být. Přátelé, zapneme chat. Adam DPC mě začal sledovat, to si vážím. Tak, řídící panel a vítejte v chatroom. Tak jo, přátelé, dáme pokračovat a budeme pokračovat. Já tady všechny vítám, přátelé a kamarádi, vaše uložené pozice byly, jo, teďka jsem právě, než jsem to zapl, tak vyšel nějaký patch, jenom nějaký gigovej, takže tam budou nějaké drobnosti, no, že tam psali, když jsem tu hru zapl, že se tam něco upravilo, něco přeskakování scén, nebo co ještě nějaký ptákoviny, že se to jako updateovalo, opečovalo, nebo prostě opičovalo, nebo něco takového. Nepodstatné. Přátelé, kamarádi, já tady vítám, co koukáte na život, tak vítám i vás, co koukáte z záznamu na YouTube. Více koukáte z záznamu na YouTube, dejte like a já od dnešního dne počítejte s tím, že začnu propagovat, není to ještě stránka, není to nic, ale začnu pomáhat trojici jako klukům, kteří mají fakt strašně zajímavou vizi, která se mi hrozně líbí. Najděte na Facebook na nerds.cz anebo na Instagram nerds.cz, začněte je sledovat. Nerdi, jo, házejou tam ty nejzajímavější věci, nejzajímavější věci, novinky z okruhu filmu, her, cosplayu a tady těchto blbostí, ale fakt mají zajímavou vizi do budoucna, že to nebude jenom jako nějaká stránka, co bude házet nějaký blbiny, ale fakt se mi líbí jejich vize, se kterou možná s nima přímo budu i spolupracovat. Jako úplně minima, nebo spolupracovat, že jim pomůžu prostě s nějakým projektem, ne, že bych jako s ním spolupracoval jak s Fitness for You, nebo s Iron Muscles, nebo tak. To nechme být, ale najďte na mě, mrkněte, začněte je sledovat a my jdeme na to. Jak napovídá, ale ty Snoopy Kloopik jedin, jak napovídá dnešní název této hry, hele, dneska vyhodím všechny tyhle věci, co tady mám. Aleši, zdravím tě. I ty už tam seš na nerds.cz, když mě to pak připomeň, já ti to napíšu asi ne do Valhaly, ale do soukromí, mně se strašně líbí ten projekt. A ty už jsi přidal, takže jestli ještě nejseš na Instagramu, tak se přidej na Instagram a pak o tom můžeme pokecat. Endlessy, zdravím tě, hele, dneska zkusíme postavit aspoň jednu silnici, OK, doufám, že to nebude trvat jak ty vole v Česku, když staví o silnice, dálnice nebo nevím co, ale prostě dneska postavíme jednu dálnici. Ta hra totiž začíná být čím dál víc těžší a těžší. Já jsem to včera streamoval, ale pak jsem hrál i mimo stream. A ta hra fakt začíná být hodně těžká prostě. Když tam nemáte ty silnice, aspoň nějak. A je mám fakt postavený úplně, jakože úplně minimálně. Takže uděláme umístit do soukromé schránky. Speciální slotiny myslím nebudu potřebovat. Chemikály myslím taky ne. Kovy myslím ano. A my zjistíme, připevněno, ale tohle můžeme nechat, pak necháme, podpůrný skelet necháme, bo ty jsou v pohodě. A jak říkám, dnešní stream bude o tom, že postavíme aspoň jednu silnici, jo, uvidíme, jestli se nám to zadaří, ale slibuju vám, dávám vám slovo, pokud nezasáhne vyšší moc, že to nevypne dřív, než aspoň jedna silnice nebude postavená, OK? Tak, to by bylo, objednávku teda, hele, ale my to můžeme dělat ještě takhle jednodušej, my si přivlastníme tady kovy. A co je to? Z čeho kurva je ta silnice? Kovy a keramika? Nebo pryskyřice? Hele, to zjistíme, ale vím, že kovy to jsou určitě, tak možná si takhle i napomůžem. Protože teďka jsme vzali tu největší krávu, ale jednu vezmeme úplně v pohodě. A jdeme na to. Tak. Že jsem mohl vzít kurva motorku. Garáž a vezmeme tady tuhle motorku, dobrý. Ne, vezmeme tu, tady tuhle. Tady ukradneme nějakou, tam nějakým blbcovi, nebo ukradneme. Půjčíme si tady nějaké blbce. A půjdeme na to, přátelé.
Tak, je pátek podvečer, krásný čas. Dneska fakt chci vypnout, proto streamuju takhle dřív. Večer pak už nechci vůbec nic dělat. Tak, no a my jsme teď, když se podíváme, tak jsme teď tady na celkem problematickém místě. Takže zkusíme jet sem, a jak vidíte, tady silnice je jenom kousíček. A dál už je to co? Prdeli. No tady ještě kousek ta silnice je a dál už není. Takže začneme stavět třeba tu silnici tady. Tak. Teď musíme zjistit, tady totiž všude okolo jsou ti teroristi, já jsem včera tady pobíhal a ve té silnici jsem byl v prdeli. Tak a tady tu silnici postavíme zde. Projedeme. Projedeme. Výtečně. Tak, zjistíme teďka, co tam budeme potřeba. A to, když tak budeme sbírat, nebo hledat, nebo uvidíme co. Tak. Kovy vidím, že tam jsou, pokud se nepletu. Takže obnovit silnici, OK. Kovy. Výborně. A ještě potřebujeme ty krystaly. Dobrý, tak ty dáme. A počkej, ale těch kovů teda nedáme tolik, kurva. Počkej. Jo, to asi nejde udělat, tak to nevadí. A potřebujeme ještě keramiku. Nějakých skoro 600, dobrý. Takže buď budeme hledat keramiku, nebo ji vyzvedneme na tým. Dobrý, to nevadí. To bude možná rychlý, tak to té silnice dneska možná uděláme víc, uvidíme, jak to půjde. Tak, výborně, dostali jsme nějaký lajky. Tak, a jdeme hledat keramiku, tak. Výborně, tady hovno. Tam jsou nějaký balíky, hele, tady tohle vezmeme, tohle taky potřebujeme na tu obnovu těch silnic. Tady tyhle ty výruce. No a hledejme keramiku. Tam je keramika, vidíte třeba 40, já nevím, co to je asi kilo. Tak. No a takhle... Jedna varianta je to takhle hledat tady po místě, anebo občas jako něco takhle naleznete jako v té sdílené skříni. Odsaď jsme vlastně přijeli, že jo? Jo, odsaď jsme přijeli. Tak si tu silnici aspoň pěkně prodloužíme. Jak ta hra mě fakt jako nejvíc uchvacuje právě tou grafikou, tou scenérií a podobně. A i tím, že tahle hra, i když to tak občas nepůsobí, tak jako ona je hodně akční, ale fakt tam jsou pasáže, kdy je to fakt takový jenom volný a podobně. Hele, tak, hele, keramika, výborně. Sebereme i ty balíky, co jsou tady roztroušený, to pak vrátíme, ať si ty balíky vysvětnou dotyční lidé. A ta keramika je za řekou. Jo, já teďka nemám to mimino mimochodem, protože jsem v průběhu jako hlavní mise, kde prostě mi to mimino sebrali ty kurvy. Takže já jsem teďka bez mimina, to znamená, jestli na nás zautočil démoni, teďka vůbec nesmím jít nikam, kde jako prší nebo takhle. Jo, výborně, to tady teďka ta řeka končí, já jsem chtěl, že s ní budu muset projet. Já jsem říkal, kolik té keramiky, kolem 600 jsem říkal, 600, že? Čili teďka máme 40 a 40. Ještě musíme najít nějakou větší bednu keramiky. Tak, je tady něco. A jak to vidím, nějakou bednu. Kovy. Nevadí, vezmeme. Tak, snad to nebude tak hluboký. Dobrý. No, občas tady projedete do té řeky, nebo tady do té vody. A myslíte si, že to je v pohodě, a pak zjistíte, že třeba někde uprostřed tam fakt hloubka, že jste v prdeli. Motorka se utopí, vy se začnete topit, postrácíte věci a tak dál. Tak. A hledejme keramiku, přátelé, tam do těch lesů se mi moc nechce, protože tam jsou právě ti teroristi. Borosi, zdravím tě. Já tuhle hru pořád nechápu, to je nějaký pošťák Ondra simulátor, či... Hele, svým způsobem ano. Pozor, jako tahle hra Borosi má úplně obrovský, velkolepý a epický a strašně složitý příběh. Jo, ale jakože fakt dost strašně složitý. Ale svým způsobem, ten základ je jako, že seš pošťák, že přepravuješ předměty z bodu A do bodu B, prostě regulérně, pošťák. A nebo poštěvák, jako, to si můžeš občas vybrat.
ale ta hra je jako i hodně akční, hororová, jo, jsou tam pasáže, když seš v první světové válce, kde válčíš na frontě, ty vole, jo, válčíš tam s Mads Mikkelsenem, vole, je to hodně nadpřirozený, jsou tam jako démoni, monstra, takový, prostě ta hra v sobě skrývá úplně strašně moc, a za mě je to hra roku 2019. A pro mě je to asi hra, co bude v top 10. Asi ne v top 500, fakt to asi ne, ale v top 10. A rozhodně je tohle pro mě hra, na kterou jako nezapomenu, jo. Že si neřeknu za 10 let, jo, něco, jo, prostě. Tak jak třeba teďka, když to zrekapituluju, jo, jako svoji herní minulost, tak si pamatuju z her z PlayStation, hry z PlayStation 1, jo. Některý si pamatuju líbí, hele, tady je další ta silnice, tak to zkusím dát senka. Některý hry si pamatuju víc, některý míň, a některý prostě fakt jenom matně, jo, ale pak jsou hry jako Siphon Filter, Metal Gear Solid 1, to si pamatuju doteďka úplně, jo, že to pro mě má aj nějakou jako hodnotu prostě, jo, ta vzpomínka na dětství, nebo takhle, na ty léta. Ale naprosto chápu Warlossy a třeba ty asi ve Valhalle víš, že, fuj, nějaký pes si prdnul, ty asi ve Valhalle víš, že třeba koupelňák tu hru úplně nesnáší, ale zase koupelňák je tady v tom jako hrozný dítě, jo, mu se něco nelíbí, tak to nechka musí schazovat a urážet a tak dále. Ale... Počkej, já jsem nám tady chybí co ještě, taky ta keramika, nebo to jsem, kurva, to už jsem tam asi dával. Jo, teď jsem tam dal tu keramiku. Čili ještě nám chybí 460 keramiky. Tak jdeme hledat. Jo, takže opravdu já naprosto chápu a naprosto rozumím tomu, když někdo tu hru jako ho nebaví, nudí ho nebo cokoliv, ale já tu hru zbožňuju z jednoho prostého důvodu, že je fakt strašně jiná než všechny ostatní. Tak, tady kurva je to úplně prázdné. Mě tyto RPG typy her, hele, tohle není RPGčko, ale jako chápi tě, moc nebaví a zase když se je u ní jedna výjimka. Luboši, zdravím tě. Lubo, já jsem ti psal na Discordu, to osobní, tak se prosím tě podívej, po případě, když tak by se mi hodilo, jestli máš WhatsApp, aby jsme si napsali tam, abych ti mohl posílat hlasovky a o něco bych tě poprosil. Samozřejmě jako, že když řekneš ne, tak úplně v pohodě, ale vím, že ty máš na pár věcí talent. Tak abych to dořekl, příběhy, jako je Uncharted a tak dále, jaký jsem zvědavý na Cyberpunk. Kámo, ale třeba zrovna tahle hra je jako příběhově úplně, ty vole, jo, jako. Já zase četl, že z toho byli lidi paf, tak časem změnili kolikrát názor, jen si nepamatuju, co byly ty věci. Endlessy, hele, to je další věc, že já jsem tady zmínil koupelňáka, koupelňák je ještě větší trouba v tom, že on to nikdy viděl, nebo jeho kamarád to hrál hodinu a z toho si udělal názor, jo. Za mě člověk, co si udělá názor na tak obrovskou hru během hodiny, nebo prostě, že se podívá na videa, nebaví ho to, tak jako víš co, no. Tak jako jo, ale zase tu hru tady z tohohle nemůžeš soudit, to mi přijde strašně neprofesionálně a hloupý, a tak koho zajímá názor nějaké koupelny, koho zajímá názor mě, jako jo, prostě pár lidí nebo tak, ale už co, ta hra v sobě skrývá tolik, že to, tady je to kurva úplně prázdný. Jo, ta hra v sobě skrývá fakt tolik, že prostě tebe třeba z začátku nemusí bavit, ale postupem času, jak se do toho dostaneš, pak si tu hru můžeš zamilovat. A nebo naopak, tě z začátku baví a pak si řekneš, ty vole, to je furt jako stereotyp a tak. Jo, tady nejsou vůbec žádný předměty, jo, protože jsme teďka v pasáži asi, jako na místě mapy, kde nejsou žádní lidi, protože tady vlastně všechny předměty, co sbíráte, tak jsou jak kdyby od jiných lidí, což je taky velice zajímavé. Tahle hra má strašně dobrý a propracovaný online prvky a přesto jako nejde hrát ve více lidech. Ale je to třeba něco na způsob Dark Souls, kde vidíte, jak ostatní lidé umřeli a podobně, tak tady je to jak kdyby ještě do vyšší míry. Ty vole, tři kloce dochází baterie, já jsem piče, jsem se vůbec nedíval, tady jezdím jako... Hele, tady aspoň teda se bereme. Ale říkal jsem, že dneska postavím aspoň jednu silnici. Těch silnic, co já tady nemám postavených, je podle mě tak 70%. Já si myslím, že tak 30% silnic mám postavených a tak 70% ne. Takže jako máme co dělat. Ale ještě jsme nepostavili žádnou. A dokud nepostavíme aspoň jednu, tak to fakt dneska ten stream nevypnu. Ale to nejdřív musíme hledat materiály, kurva.
tady aspoň teda pozbíráme tyhle rubiny. A musíme... Ne, začíná, ne, pršet. Třeba když prší, to asi někteří už víte, tak to není normální déšť, to je časodéšť. A předtím se musíte schovávat, protože všechny kapky, co dopadají kamkoliv, tak ničijou předměty a vy stárnete. Takže jdeme pryč tady z období dešťů. Čili je to úplně prázdný. A já potřebuji někdy baterii. Ale já když tak můžu vytvořit. Takže to k tomu, no. A jako já třeba taky mám hry, které jsou třeba dobře nadprůměrně hodnocené, které jako výjimečně hodnocené a mě třeba osobně nějak nebaví, nechytnou mě a tak dále, i filmy a tak dále. To mi myslím, to je baterie. Ne, to není baterie, to je ta silnice, stavba silnice. No jasně, tak se podíváme, jestli Senka můžeme přidat nějaký materiál. Jo, můžeme. No ale ještě předtím teda já tady postavím... Jsme to vlastně objeli, že jo, tam jsme začali, pokud se nepletu. No jasně. Takže uděláme jednu věc. A postavíme tady poštovní schránku, ne? Lanový sklus, ne? Most, ne? Úkryt, ne? Strážní věž, ne? Generátor, výborně. Tak, začneme stavět generátor. Mezitím tady se podíváme zde na silnici. To si dělal prdel, že ty silnice budeme stavět dlouho, jak v České republice se staví nebo opravují dálnice, a možná je to pravda. Dobrý, tak přidáme kovy, hop, hop, hop a chirální krystaly. Výborně, a zase kovy a keramika, no. Tak, máme to postavený. Ještě pár chvíl. Výtečně. No a to, co jsem tady teďka postavil, ten generátor, tak to vlastně uvidí všichni hráči, co hrajou, můžou tomu dávat like, tomu generátoru, jako jo, a vylepšovat ho a takhle. A ty lajky pak vlastně všichni získávám já, no. WhatsApp nemám, ale klidně písně na ten Discord nebo Face, tam jsem normálně pod svým jménem, jo. Jasný, hele, Lubo, mě jde jen o to, že ten Facebook má, já totiž moc nepíšu, já posílám jenom hlasovky prakticky všem. A Discord to neumí. A Messenger mě tady v tom serveru, on to má jenom na minutu, až je to musíš držet, je to pro mě takový nepříjemný. Jo, ten WhatsApp má, prostě to zmačkneš a nahráváš, pak to vypneš, ale v pohodě, Lubo. Takže třeba na tom Messengeru. Tak jo, takže jdeme hledat dále kovy a keramiky. Tam je stanice na... Jo, to jsou jako nějaký předměty. To můžeme taky, když tak sebrat. Tak a tohle je celý o tom, že tady někdo právě ztratil nějaký ten balíček, takže já ho vezmu a můžu ho právě předat, aby se daná pošta nebo cokoliv doručilo. A říkám vám, že z této hry tu platinovku získám. Ta hra mě tak baví, že tady prostě tu platinovku fakt chci a dostanu. Spalovna. Kurva, jediný kamen tady a já do něho jebnu. Ne, tam nemůžeme, protože jak vidíte, tak z nebe tam trčijou takový ty chapadla. To jsou právě ti démoni a já teďka u sebe nemám to mimino, pípíčko, který právě na ty démony upozorňuje, takže to je velký špatný. Ale chirální krystál ten vezme. Jako možná jedna z věcí možná je, že můžeme jít do toho lesa, proplížit se tam k těm teroristům a tam jim sebrat zásoby. Oni tam budou mít všeho dost. Jako.
Mně se strašně líbí ta grafika. Ono je to vlastně inspirovaný. Tady ta krajina a ta země je vlastně inspirovaná Islandem. A prostě jde to vidět, to je tak nádherný. Bez tebe to není ono, prcku. Takže přátelé, jdeme do lesa, tam nemůžeme, protože tam by byli démoni. A démoni nechceš. Nebo démoni, to jsou VVčka, že jo? Pípí je to děcko, VVčko jsou ti démoni, nebo naopak. Tam začínají ty lesiky, pokud se nepletu. Tady ještě sebereme dva. Tady ještě sebereme dobrost. Dobijeme si baterii a jeden teda tam nahoru, no. Protože víte, jak to je, Hryz, vidíš, a tenhle má třeba už 154 lajků a já mu taky přidám lajk. Aha, tak jo, jde to. Vidíte? A přidal jsem mu lajk. Dal jsem mu lajk, protože to postavil tady nějaký člověk, za to, že já jsem si dobil baterku, tak jsem ho jak kdyby takhle podpořil. Tak, tady je nějaký ztracený náklad XL, což je teda celkem velký, ale dáme to. Pak půjdeme do nějaké stanice a všechny předměty tam vrátíme. Teď to mám poskládaný jak idiot. Přeskládáme si to. Náklad. Automaticky uspořádat. Jo, teďka to vypadá trošku líp. Teď to vypadá trošku lépe. Tak a pokračujeme tady, přátelé. Takže, tady už začnou být předměty, protože se blížíme jako víc do civilizace, no, ale my chceme kovy a keramiku. Tady ty ostatní předměty, ty jsou jako, to je prostě pošta. Tak co to je, taky nic. Taky nic. No a nyní musíme být opatrní, protože tady někde budou právě ti nezvaní hosté a já už to tady. Vidíte, ale keramika, jo, to mají ale přímo u sebe, to já nechci. Navíc já u sebe nemám ty vole, já u sebe nemám žádnou zbraň, nějakou uspávací pistol nebo tohle. To mi nedošlo, kurva. No jak se říká, disk je zisk, ale taky keramika, hele, kovy a keramika, no dobrý, tak možná tam až tak moc nebudeme muset jít. Alda se ptá, když vidím tu motorku, jel jsi nikdy na motorce? Jel jsem párkrát v životě na motorce i na Pinskovi, i na skútru, ale nemám na to řidičák, takže fakt jenom párkrát jako mimo silnice. Ale mě osobně to jako baví, ale není to něco, co bych nějak vyhledával, nebo jo, něco, jo, nic mi to nějak neříká. Já celkově třeba i jízdu autem nebo podobně, mě řízení nevadí, ale jako taky, že bych si jen tak jezdil nebo podobně, mě to nic neříká. Celkově auta, já mám fakt auto a mám auto, že dokud mi bude sloužit, tak ho budu mít, pak koupím nový a mám prostě auto jako dopravní prostředek, prostě dopravy z bodu A do bodu B, jo, a snad, aby bylo nějak spolehlivý, což právě to moje auto už prostě dosluhuje, že už je to. Už je to ty vole 18 let starý auto, takže jako já věřím, bohužel jsem přesvědčený, že to auto ještě bude snad sloužit tak 3-5 let a pak prostě už se nevyplatí ho udržovat, ale spíš ho vyhodit, koupit nový. A jako jasný, mně se líbí spousta aut, Ford Mustang, jo, Shelby SS, Gran Torino a z těch reálných, i když Mustang je svým způsobem trošku reálnej, jo, dneska koupíš Mustanga tady za 400 tisíc, ale kdybych si někdy v budoucnu měl koupit auto, který třeba fakt se mi líbí, tak bych si koupil zase Forda a zase Focuse, ale třeba to STčko, jo, RSko jasný, že ne, to jako, to má šanci. Ale ty STčka jsou nádherný, Ford Focus ST, podívejte se na to, nádherný auta a takový bych chtěl, jo. Je to auto, který je rychlý, tohle pičoviny, ale furt jako je ještě na normální
Hradkový keramika, ty vole, tady toho je, tohle jsme hledali přátelé, tady takovouhle pasáž. Takže furt je to prostě reálný auto. Takže budeš využívat autopilota, až bude v autě. Hele, přiznám se, že třeba na dálnicích a tak, jo, protože tam je to ohovně, ale jinak jako já si rád zajezdím. Jo, jako jsou prostě dny, kdy třeba jedu do Olomouce a když mám volný ten den, tak já třeba z Olomouce schválně nejedu po dálnici, jo, ale objedu si to prostě, jo, nebo takhle. Jak kdyby, kámo, mám na to jak kdyby nálady, jo, ale to je prostě občas sporadicky a nejsem ten fanoušek, jako baví o mě série aut a jako koukám na Top Gear, spíš asi pro zábavu a takhle, koukám na ty novinky, pokud je auta tak, ale rozumíš, nejsem do toho tak, jak kdyby jak zapálený, jo, tak jak jsem zapálený do filmu, do her, rozumíš mi, kámo, jo. A to ví, to jsme chtěli. Čili já věřím tomu, že autopilota se asi dožije za 20 let, dejme tomu, a pak to budu využívat třeba půl na půl. Krakene, zdravím tě. Hra tady toho je, to je super. Keramika, keramika, dobře. Se tady teda trošičku musíme bojovat s přírodou, s kopcem, ale to dám. Tak, kovy, keramika, ale keramika celkem dost, je dobře. Takže. Berem. Charlie.cz, zdravím tě, kámo. Stejně, jestli fakt takhle jako vypadá krajina, scenérie Islandu, já se tam chci někdy podívat, ty vole. Tomhle závidím Peťovi Strubkovi, Glutaminovi, mimochodem zítra budeme natáčet tréninkový video, po roce snad nebo po kdy. A chtěli bychom teďka natáčet třeba dvakrát za měsíc, nebo jak nám to vyjde tréninkový video. Takže snad. A abych to dořekl, tak třeba Peťa Strubek byl pracovně na Islandu a to jsem mu záviděl. Sice on tam jako nemohl nějak extra lítat a tak, ale podíval se tam. A mě strašně lákají ty severské země, jo, jako ne úplně třeba Skotsko, Irsko, jo, ale jako přímo Finsko, Švédsko, Island, jo, ty vole. Pro mnohé lidi je to jako depresivní tohle, což, opatrně, ale já, do prdele, stůj, a já bych se tam chtěl podívat. Super, jo, jozerský, blondýny, no tak víš co, vikingové, ti si tam nakradli ty nejhezčí babi, že jo, víš, tady, vole, terorizovali Evropu. A tak o ty babi mi nejde, no. Co? Co to kurva bylo? Odkaď? Padá kamení. Ale odkaď? To mají mimochodem taky brutálně udělány. Tak snad dobrý. To já jsem si rád pozor, aby mě nepojebal nějaký šutr. To jsou třeba přesně ty detaily, co úplně je luxus. Carlos u mě, spodek mrtvej. Karlo, jo, omlám se, sorry Aldo. Karlo už je na spodek mrtvej, jemu už o babi nejde. A tak to není pravda, teda Aldo, nevím, kde jsi to slyšel, to zajímáš, ale tak teďka mám v hlavě, víš co, tu soutěž a tu jedu na 100% a prasičák teda, hrozně se těším na příští sobotu. Ale tohle musí přijít samo, víš co. A hlavně Aldo, a kdyby chtěl, tak mě stačí odpovědět pár babám, jako jo, nebo jako rozumíš, a kdyby chtěl, tak dneska, no. Jo, dobře. Ale já jsem zkušený kluk. A navíc víš co, po takové době, jako že jsem sám, já si to i svým způsobem užívám. Ne vždycky, jo, na rovinu. Jsou chvíle, kdy prostě, kdy už to neřídíš a růžově to nevidíš. Jo, ale nevadí mi to, jako jak to teďka mám. Tak jo, hele, máme celkem dost věcí, takže půjdeme zkusit, jestli už to bude stačit na stavbu nějaké silnice.
Kurva. Ta byla hnedka někdy tady dole, že? Což by se nám hodilo, protože tady pak přecházíme přes právě to území těch teroristů, nebo co je to za dementy. Takže jako to by se nám hodilo, kdyby ty vole, jsme to tam mohli vždycky prosvištět. Uvidíme. Poslední livestream vlastně této hry bylo, jak jsme byli na procházce s tou holčinou, že jo? A pak, jako jsme se hodně posunuli v příběhu, tam snad bylo potom takových, já nevím kolik, 15-20 minut cutscén. A nebo kant scén. Ale dneska jedeme čistě fakt jenom stavba silnice. Tak. Kde to kurva bylo? Jo, už to vidím. Celkem daleko. Tohle je ta stavba silnice. Kolik to je? 230 metrů, dobrý, to dojdem. Na 200 metrů je dobře sprintovat, že jo? A už se nám pomalu ničí boty, to můžete vidět vlevo dole. Už jenom pár kilometrů a budu v prdeli. No a protože jsem idiot a sklerotik, tak nevím, kde jsem nechal motorku. Tam je auto, ale auto je takový na hovno, nebo nákladňák, ne auto. Ale já jsem tady někde nechal motorku, ne? Já už si nepamatuju, kde, ani za boha. Někde nahoře. Piči, já jsem fakt ale dement. Já nevím, kde jsem nechal motorku. Vole, stůj ty pičusu! Je to nic nevím. Tak. Počkej. Jo. Jsem se chtěl vychcát, ať si snížíme to. Dobrý. Mimino se nesměje, protože ho nemáme u sebe, no. Močení, jak je tam napsaný. Močení. To je ale úleva. Chci je celkem pomalu, že? Tak, stačí. Tak, schovej ptáka. A vyrostla mochomůrka. Hele, asi nikdo z vás si nepamatuje, kde jsem tu motorku nechal, že? A to bylo někde tady, jak jsem lezl na ten kopec, ne? Tak někde tam jsem ho postavil. Pěšky se mi nechce jít nějakou štreku, uvidíme. Už tak sednou do toho kamionu. Tak, bude to, ale asi nebude stačit na postavení silnice, uvidíme, zkusíme. Tak. Menu stavby. Obnovení silnice. Hop. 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 Kurva, trošku nám chybí. Ty vole, chybí nám nějakých necelých 200 vole těch kovů, to je škoda. Jsme mohli mít něco postavený. A bylo 88, má v prdeli prostatu asi. Je to možný, proto čurá tak pomalu, anebo ještě už má něco s prozmamou, jo, když ne s prostatou. Tak a hele, my už na sobě i tak máme dost věcí. Takže zajedeme, já sednu do auta a zajedeme do nejbližšího, na nejbližší místo, kde si odděláme tady tyhle bedny a dáme je zpátky do koloběhu, co říkáte. Sedneme tady do toho červeného Peugeota. Nadělej pičoviny a sedni. Kurva, sedni si! Tak. A prosvištíš zatáčku. Podíváme se na mapu, co je tady nejbliž. Stanice, ale to bychom to tady zase musíme přes ty teroristy.
Tak pojedem senka. Takže to je stanice na sever od horského uzlového města. Takže sem. No jestli cestou ještě narazíme na nějaký kový, tak je samozřejmě vezmeme. Kový anebo keramiku. Ostatní hráči jsou s tebou spokojení, 27 hráčů a dali mi 4259 lajků. Nemyslím za jeden den nebo za jak dlouho. To je to, jak právě tu hru hraju, jak se o ní starám. A tady vidíte další jako možnost stavby té silnice. To vždycky, když tu silnici postavíte, tak to postavíte třeba jenom, já nevím, 200-300 metrů, fakt jenom kousek. Takže jako to bude, vole, práce jak piča. Tady, ne, tady ne, tohle je baterie. Tak a my musíme tady, ano. Tady mi to asi nevyjedem, nebo jo? Zkusíme to. Přidáme plyn. Ty vole, dobře, to je drak. Kurva, dívejte se. Na pána. Ty vole, výborně. Tak a půjdeme vrátit všechny ostatní předměty. A teďka právě vrátíme všechny ty ztracený, ten ztracený náklad, co jsme našli, což je tady akorát nějaký nouzový paliva, nějaký, co to nevím, co to bylo všechno za pičoviny. Pravý gore. Naval lajky. O, ještě drej, výtečně. Tak, získali jsme nějaký nový chrániče. Víc kapacity, blbosti a tak dále. Výborně. Tak, vzácná whisky. Jen si dej dětku, dopřej si. Jo, to byl lékař. Víte, já už jsem Carlos Bedna, hodnocení kurýra, 250. Mistr Poslíček jsem. Kurva. Jsem mistr Poslíček. Mám nahráno už skoro 40 hodin. Buď opatrný, jo? Starej se, debile. A furt mi toho na zádech ustalo hodně. Ale my teďka teda zkusíme... Přivlastníme si materiál, jasný, ano. Tak a my si přivlastníme ty kovy, dáme to, tak to dáme takhle. A ježiš, co bylo to druhý? Kovy a keramika, že? A keramika. Tak přátelé, a teďka z tohohle musíme kurva. Wow! Jsme si toho vzali trošičku víc do prdele. Tak to jsem trošku posral. Tak počkej. Není neseno keramika. Ty vole. Já to dám do toho auta, musíme s tím autem někam dojet. On to jako nevadí. Že uděláme druhou věc a teď už konečně nějaký silnice postavíme, což jako jsme chtěli, že jo. Objednávku teď přijímat nebudem. A hodíme to tady do auta, od toho tady to auto je. Rulík, prsátko, zdravím tě. Je to kurva. Ne, to není. Je to Death Stranding. Tak a naložíme to všechno na vozidlo. Výborně. Tak a ještě se vrátíme pro ten zbytek.
Je to Death Stranding, za mě... Vidíme na záda. Za mě nejlepší hra minulého roku, no. Tak, a teď věřím, že bychom mohli postavit i dvě silnice. A tím budu mít pro dnešek splněno a budu spokojený. Že se mi pak postup v příběhu bude jako líp dařit. To bude trošičku snadnější. Aspoň o trošičku. Bez pičovín. Kurva, boty nový jsem si mohl pořídit. Se mi pomalu rozpadá, já to ještě zvládnu. Tak, Inu, a zřejmě dnes uvidíme první stavbu. Jo, už vím, psali o tom prý super krajina, týpci dělají fotky a posílají je na nějak... No tak, fuj, z nějaký pesy prdnul. No tak ta hra, jako pokud jde o vizuál, tak to je úplně nádherný. Tak. Trošičku víc, no co se dá dělat. Tak, máme to. Přátelé, kochejme se. Fuh, tohle ale zabere, ty vole. No. Jak v Číně se tady ty silnice staví. Silnice obnovena. Sice jen kousek, ale pěkně, krůček po krůčku, přátelé. A o tom to je. Krůček po krůčku. Kurva, to se nepovedlo. A teď, když budeme unikat nebo cokoliv, tak pojedeme pěkně po silnici. Navíc ta silnice doplňuje elektřinu, to znamená, že nám nebude v oblasti baterie ubíhat. Už tady u toho auta nevadí, u toho auta vydrží baterie hodně, u těch motorech to může být třeba problém. Tak a další stavbu dáme tady a hej, to bude lepší, hej, to bude veselější. Kolik hodin už tam máš nahráno? Ježiš, 40 hodin a jsem tak za polovinou, no. Ale já si tu hru fakt jako vychutnávám, jako fakt. Tak, obnovit silnici. Máme to? Čtyřicet lajků jsme dostali, výbor. Ale co je, jaký lumpik. Přátelé, další část silnice je obnovena. Tak se mi to líbí. No a ekologicky, že jo, a to vám asi určitě došlo, se to dá udělat tak, že vlastně vy celou tu herní mapu takhle právě pospojujete těma silnicema. A pak už vlastně jak kdyby tou hlavní cestou budete chodit úplně v pohodě. Jasně, že pak jsou odbočky, že musíte třeba, já nevím, někde tady, tam a za ten kopec musíte daleko, jo, a pak musíte někde třeba tady vylíst na ty hory a tam někde prostě něco, nějaká jeskyně předně nebo cokoliv, jo, ale ta hlavní cesta, ta už bude takhle pěkně po silnici a v klidu. Tak ovšem, jak vede teďka ta cesta? Piči, jak to vede teď? Jak byla další silnice? Tam? Nebo tady se mi to nezdá, ne? Uvidíme. Já tam doleva přes ty lesy nechci, protože tam jsou právě ti odpadlíci, to víte, ale tady já se nedostanu. Tak to muselo být takhle, zkusíme.
už je trošku na hovno, ale tady to opět snad půjde. Jo. Pozor, tady je další silnice. Takže jo, nějak to půjde pospět. Já jsem si říkal, jestli by tam byl nějaký kousek to. A tady nevím, jestli už nám ty předměty budou stačit. Kovy možná nebudou, zkusíme. Zkusíme. Tak. Už hotovo, no. A chybí nám i keramika, i kovy. Sam Bridges. Počkej, my to máme v autě, ono. Počkej, no tak to bere, já jsem si říkal, že si už jsem to všechno. Jestli už jsem to všechno vypotřeboval. No ale to i tak nevinde, že? Takže kovy jsou v prdeli. Keramika aspoň, ale kovy, těch nám chybí hodně. Ale vadí, to bychom dali když tak příště, jako to zase není takový problém. Stejně, že se nepřeklopí s tím batohem. Jo, už je vytrénovaný. A hlavně on má teďka ten skelet na nohách, jestli vidíš. Což v začátku neměl, pak padal víc, ale teďka, jak můžeš vidět, tak on má takovou tu nanopičovinu kolem noh, vidíš to? A to mu pomáhá držet stabilitu, jo. To vlastně na začátku hry, že jo, nemáš. V autě. Keramika. Ale my potřebujeme kovy sem. Kurva, tady někde v okolí kovy nejsou, jo. Ale obnovili jsme dvě silnice, tak půjdeme zpátky tam, kde jsme dneska tu hru začali. A přece jen, jsme si to dnes trošičku usnadnili a to je hlavní. Uvidíme, jestli cestou najdeme nějaký kovy. Jo, teď jsem si toho všimnul. Jako říkám, Krakena, jako pozor, ta hra. Ta hra je jako fakt vychytaná. Jako fakt tam jsou věci. Ne, tady přes ty lesy nepůjdem, tam jsou teroristi. Co jsou fakt jako hodně vychytaný, hodně. Tak, tady s těma nerovnostma, kopcema, přece jen ten kamion. Ano, ten kamion se s tím vyrovná trošku hůř než ta motorka. Ale jako vyjet to vyjede, takže. Tak, tam bohužel jenom nějaký balíček. Nechce na kově, kurva. Káže, vezmeme to tu. A do prdele, dobrý, nepaď. Myslím, že pohoda. Ale tady je nějaká motorka. Keramika. No, sebereme ji, když. A třeba zrovna tady budou všechny kovy a bude chybět jen ta keramika, uvidíme. No, aha, tam jsou teroristi, vidíte. Já už se už nechci moc přiblížovat, protože speciální slitiny. Oni tam mají svoje věci, no.
keramika. Ale jo, vezme mi. Já se jenom podívám, co nám tady chybí na... Jo, vezmem tu motorku. Co nám tady chybí na výstavu té silnice? Ikový keramika. Tak to tam dáme obnovit. Keramika, keramika, keramika. Chirání blbosti. Dobrý. Jinak přátelé, dneska myslím, že v 19.30 u mě na YouTube vychází Ask. Otázky a odpovědi. Který jako vždy byly hodně zajímavé, některé otázky, jako některé otázky byly fakt hodně zajímavé. Takže jako streamujem. Tak se musíte bát, ještě tam bude něco zábavného. No tady už se nemůžeme moc přibližovat, ať si nás ty teroristi nevšimnou. Oni už tady mají totiž ty své senzory. Tady, jestli vidíte tu tyčku, tady kousíček, to je právě ten nějaký ten detektor pohybu. A k tomu, jak se přiblížíte, tak jim to dá znamení, že tady někdo je a jste v prdeli. Což nechcete, že jo? Ale třeba říkám, nejvíc mě to je ukvácuje ta krajina, ta scenérie. Prostě fakt se tady jen procházet. Jen se tady procházet a kochat se. A tady třeba vidíte, kousíček je. Roma a Romano. Pistůvci, nebo co? Tak to seberem. Kurva, seber to. Studie chirální umělkyně zajímá. Sam Bridges ID. Distribuční centrum na sever od horského uzlového místa. Výborně. Deutschland, Berlin, NTV. Tak. Provést doručení, doručíme tady pár blbostí. Počkej, svěřitka. Pár blbostí, co jsme našli. Ještě u nich nemáme ani jednu hvězdičku, nám ještě vůbec nevěří, oni mají nás rádi. Ale stejně jsem mistr poslíček, tak ať mě neserou. Dobrý, tady máte i roboty. Poškození 96%, ty vole, co s tím dělá ten robot debilní. Ale tak jako něco jsme donesli, tak dobrý. Ty vole, tak to nejsou roboti jak ze Skynetu, to jsou pěkní dementi, všechno kurvijou. Ale nějaký lajky nám to přidalo, tak proč ne. A ti roboti právě taky chodí líp, když to... Líp, když můžou chodit právě po silnici. Jako tady tihle roboti, když to uvidíte. U jednoho uvidíte. Dáte náklad, kam má dojít a se bude pískat a půjde. Výborně, já myslím, že pohoda.
Já myslím, že pohoda. Tak kamarádi, dnešní úkol byl splněn, obnovili jsme dva kousky silnice, čímž tím pádem to bude pro mě v nějakých pasážích o trošičku lehčí, to jsem chtěl. Budeme končit. Je pátek večer, což vy, co koukáte na žu, asi víte. Užijte si víkend, odpočívejte, chillujte, nebo se bavte, nebo cokoliv. A zase někdy příště, nevím, jestli zítra v sobotu, ale určitě, nebo na 90% v neděli kecací livestream. OK, další kecací livestream téma, nemám babu, ale blablabla. Bla, bla. Příští týden, přátelé, v pátek určitě, nebo na 90% stream nebude a v sobotu na 100%, protože to budu mít pracečák v sobotu. Já se tak těším. Užívejte, mějte se pěkně, přátelé, a ahoj. Čau, díky, že jste tady se mnou byli. Tak, a já musím jít vařit klasiku.